Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Přednášky, dny otevřených dveří, výstavy, vědecké kavárny, promítání filmů, exkurze, technické vynálezy. Již v listopadu. Týden vědy a techniky. Mikrofon. Takže ještě jednou vás tady vítám a říkám, že nemám jednoduchý úkol, protože přede mnou přednášel kolega Petr Klusoň, který přednáší velmi dobře a navíc budu přednášet před mou bývalou profesorkou chemie a biologie paní doktorkou Loužeckou. Jenom doufám, že tento referát nebude klasifikován v rámci čtvrtletní klasifikace. O energii, entropii a entropii si mnoho lidí myslí, že jim rozumí, anebo aspoň částečně. Zároveň o nich panuje mnoho mýtů, a to zejména o entropii, které bych se chtěla pokusit v této přednášce rozplést. Co je to vlastně energie? Máte o tom nějakou představu? Tak nehlaste se všichni. No, nedivím se, že vaše představy jsou matné, možná žádné, protože se jedná o jeden z nejtěžších pojmů vědního oboru, kterému se říká termodynamika, který se zabývá popisem energie a dějů s ní spjatých. Zhruba před 200 lety, to není až tak dávno, byl postulován zákon zachování energie, není to tak dávno z hlediska vědy, protože věda je stará, který říká, že energie nemůže jen tak zaniknout nebo vzniknout z ničeho, může přecházet z jedné formy na druhou, ale nemůžete ji jen tak vykřesat. A to je bylo základem vlastně celého toho vědního oboru, kterém tahle přednáška bude. Co to vlastně je? Říkáme, že máme málo energie. Někdo má energie plno, energie si kupujeme a jejich cena neustále stoupá. Ale co to vlastně je? Mnoho lidí si pod pojmem energie představí tento vzoreček a pána, který jej v rámci teorie relativity odvodil. A ještě si k tomu představí ten jaderný výbuch. Ale proč vlastně? Co nám ten vzoreček říká? Říká nám, že v každé hmotě, a to v opravdu každé, nejenom v té radioaktivní, o hmotnosti M je skrytá energie, kterou ta hmota může vyzářit formou radiace, o rychlosti, která se rovná čtverci rychlosti světla. Když to převedeme na konkrétní čísla, tak je to hrozně moc, je to veliké číslo, rychlost světla je 300 milionů metrů za sekundu zhruba, takže v jednom kilogramu hmoty se nachází zhruba 90 petajoulů, to je 90 a 15 nul, nebo 25 terawatt hodin, to je 25 a 9 nul, energie. To odpovídá asi 21 megatunám trinitrotoluenu. Pro srovnání nad Hirošimou a Nagasaki byly svrženy bomby, které odpovídaly 1000x menšímu ekvivalentu energie, a přesto to byly ničivé výbuchy. Ale my se nemusíme bát, že tady ta hmota v místnosti může jen tak vybuchnout a zničit nejenom všechno kolem, ale celý náš svět, protože takové vyzáření energie je právě možné jenom v radioaktivních pochodech, v řetězových reakcích, ať už tedy iniciovaných a cíleně řízených v jaderném reaktoru, anebo v té atomové bombě. Ale to je jenom jedna tvář energie. Energie má mnoho podob. Tepelná, elektrická, elektromagnetická, mechanická, chemická. Chemická energie skrytá ve vazbách molekul uhlovodíků, benzínu, který používáme k pohonu našich aut, se spalováním transformuje na teplo. To teplo mění skupenství spalin v tom motoru a pohání, ty spaliny pak pohání ten motor vpřed. Takže tady už vidíte, že máte jeden docela hezký příklad termodynamiky v praxi určitě doma. Ale co to vlastně je? Pořád nám to neříká, co to je energie. Já si pomůžu takovým příběhem, který jsem si nevymyslela já, vymyslel si ho
americký fyzik, hudebník, malíř, genius, v neposlední řadě laureát Nobelovy ceny za fyziku Richard Feynman. A ten příběh pojednává o vědecky založené matce a jejím synkovi. Říkejme mu Péťa. Péťa si hrozně rád hraje se stavebnicovými kostkami. A maminka je po něm každý večer musí uklízet, tak aby si vždycky byla jistá, že jich má, že je má všechny, tak je počítá. A přestože občas se nedopočítá toho počtu, tak zjistí, že občas je nějaká kostka schovaná pod kobercem, některá je ve skříni, některá na skříni, některá pod postelí, takže vždycky, když navštíví tahle ta skrytá místa, tak je najde a stanoví užitečný zákon o zachování kostek. Počet kostek rovná se konstanta. Jednoho dne ale těch kostek přibyde. Druhého dne zase je jich míň a nemůže je najít nikde. V tom prvním případě si maminka uvědomí, že u nich ten den byl na návštěvě kamarád Péti, Filipek, a nějaké kostky sebou přinesl. A v tom druhém případě najde otevřené okno a pod tím oknem tu zatoulanou kostku. Tak aby zabránila přísunu kostek z okolí a jejich ztrátám do okolí, tak vrátí přebytečné kostky Filipkovi, zakáže mu k ním chodit, zatluče okna a dveře a tím se pojistí, že kostky budou zase všechny pohromadě. Ale jednoho dne je její víra v nově objevený zákon o zachování kostek otřesena, protože jich opět má málo, nemůže je najít nikde, ani pod postelí, ani pod kobercem, ani na skříni. Ale za to si všimne, že v pokojíku je lavor s mydlinkovou vodou a té vody tam vypadá trochu víc, než tam bylo ráno. Tak změří výšku té hladiny vody, zašátrá, vyloví v kostku, změří původní hladinu vody, no a zjistí, že může svůj zákon o zachování kostek rozšířit o tento člen. Řekněme, že původní výška hladiny byla 10 cm, kostka ji zvýší o 2 cm. No a má zase tu konstantu, které se dopočítala předtím a je hrozně ráda. No, ale za nějaký čas to zase vypadá, že zákon o zachování kostek neplatí. Péťa má ale v pokojíku krabici, zavřenou krabici, tak se maminka chce povídat dovnitř, jestli tam ta kostka není. Péťa jí to nechce umožnit, křičí, že je to jeho bedna s pokladem a že se tam nesmí podívat, protože poklad musí zůstat skrytý. Tak si počká, až má zase všechny kostky pohromadě, zváží prázdnou bednu, zváží jednu kostku, no a zjistí, že může zákon o zachování kostek rozšířit o ještě další člen, řekněme, že původní váha krabice byla 50 gramů, jedna kostka zvýší váhu o 3 gramy, no a máme zase stejný počet kostek. Takhle může rozšiřovat zákon o zachování o další a další členy podle toho, kde se nacházejí kostky na místech, kam se vlastně nemůže primárně podívat. Co nám to vlastně říká o tom zákonu zachování energie? Za prvé, když si odmyslíme, že bychom měli nějaké konkrétní kostky a nechali jenom tyhle ty členy, tak vlastně počítáme více či méně abstraktní příspěvky k něčemu, ale vždycky se dopočítáme stejného čísla, vždycky něco spočítáme. Druhá věc je ta, že jsme se pojistili v tomto případě, že máme izolovaný systém. Ten systém, tomu říkáme v naší vědecké hantýrce, něčemu, co pozorujeme, v tomto případě je to ten dětský pokojík. A izolovali jsme ho tak, maminka ho izolovala tak, že tak zatloukla dveře a okna a zabránila přísunu kostek zvenčí a jejím uniku do okolí. Takže vždycky, když posuzujeme zákon o zachování energie, tak se vlastně musíme pojistit, že máme izolovaný systém. V podstatě, když to vezmeme rozšířeně, tak izolovaným systémem je celý náš vesmír. K tomu se ještě potom dostaneme. No a tím, jak se energie zachovává a jak působí na látky a na děje, jak přírodní, tak i potom třeba lidmi vytvořené, se zabývá termodynamika. To je jedný obor, který mnoho lidí odrazuje už jenom tím názvem. Ale já vám ho teď přeložím z řečtiny a věřím, že od té chvíle už nebudete mít problém. Terme je teplo, dynamis
síla a myslím, že jsme doma. Prostě to teplo je zdrojem nějaké síly. Termodynamika byla v zásadě vymyšlena na základě toho, že bylo nutné popsat parní stroj. K tomu se taky ještě dostaneme. No a parní stroj není nic jiného než tepelný stroj, obecně řečeno, kde horká pára je zdrojem pohybu. Takže teplo je zdrojem pohybu. Ještě než půjdeme dál, tak si vyjasníme dva pojmy. Teplo a teplota. Častokrát se setkávám s názorem, že je to jedno a to samé. Prosím pěkně, není. Teplo vydává to poleno v krbu a to teplo zvyšuje teplotu v místnosti. Teplota se změřit dá, teplo se dá vypočítat. A tím vlastně začínáme s těmi několika větami, které jsou v názvu, protože termodynamika je založena na čtyřech větách termodynamických. Ta první je paradoxně nultá. A nultá věta postuluje existenci teploty. Říká, že pokud je těleso A v tepelné rovnováze s tělesem B, tak mají stejnou teplotu. A pokud je to těleso A v tepelné rovnováze taky s tělesem C, tak má taky stejnou teplotu. A těleso C má stejnou teplotu jako těleso B. To je princip měření teploty. Když máte teplotu, vezmete rtuťový teploměr, dáte si ho pod paždí a on v podstatě od vás přejímá to teplo, které sáláte, protože máte horečku. A ty teploty vaše a toho teploměru se vyrovnají, protože teplo teče z teplejšího místa do studenějšího. Ten teploměr je studený, když ho strčíte pod paždí. No a nakonec ukáže, jakou máte teplotu vy. Než se dostaneme k tomu parnímu stroji a k těm dalším větám, které jsou ještě daleko důležitější, které popisují vlastně, jak se to teplo chová, tak si dáme trochu historie. Jak už jsem řekla, termodynamika byla vymyšlena, protože jsme potřebovali popsat parní stroj. Nejstarší takový jednoduchý parní stroj vyrobil Héron z Alexandrie zhruba v prvním století před naším letopočtem. Je to taková dutá koule, naplněná vodou, koukají z ní dvě trysky, každá na opačnou stranu. Pod tou koulí zatopíme, ohřejeme vodu k bodu varu, pára, která přitom vzniká, uniká těmi tryskami a točí tou koulí. To je vlastně takový nejjednodušší exemplář toho, jak můžeme teplo přetransformovat na práci nebo na pohyb. Ale základy termodynamiky nebo vůbec nějakého takového vědeckého bádání bych řekla, že spíš položil až v roce 1650 Otto von Guericke, když vynalezl vývěvu. Sice to teplo není hmatatelně vidět, nebo hmatatelně vidět, tak to jsem, to asi nikdy nebude, ale to teplo s tím není úplně jaksi zjevně spojené, i když on ukázal nejdřív, jak ta vývěva funguje na tom, že použil takzvané magdeburské koule, ten pokus se konal v Magdeburgu, takže od toho ten název. To jsou dvě polokoule, které on přiložil k sobě, vysál z nich vzduch, udělal tam potlak a pak se pokusil nechat je roztrhnout koňmi od sebe. To se mu nepovedlo a ukázal tím, že potlak je velká síla. Proč to souvisí s termodynamikou? V podstatě s tlakem je spojena i vlastně vždycky, nebo s tlakem plynů, nebo s dějí, kde se mění tlak, je vždycky spojena nějaká tepelná výměna. To zjistili nejdřív tedy Robert Boyle a Robert Hooke, zjišťovali, jestli tlak souvisí s objemem, zjistili, že tlak plynu je nepřímo uměrný jeho objemu. To určitě taky znáte, nafoukněte si balónek, stiskněte ho mezi rukama, zmenšíte jeho objem trochu, ale za to vám bude víc tlačit proti rukám. No ale hlavně později Jacques Charles a na něj navazující Louis-Joseph G. Lussac přišli na to, že objem plynu, s objemem plynu se přímo uměrně mění jeho teplota, nebo obráceně s teplotou se přímo uměrně mění jeho objem. To bylo důležité zjištění, protože na to navázal Denis Papin a vymyslel tlakový hrnec. To je dobře utěsněná nádoba, v ní uvedeme vodu k bodu varu, ta se začne odpařovat a jak ta pára čím dál tím teplejší zvětšuje svůj objem, nemá kam unikat, tak zvětšuje v tom hrnci tlak. Jak zvětšuje tlak, tak zvyšuje i teplotu varu té vody.
To, že teplota varu závisí na tlaku, určitě víte. Tady zhruba, neřekněme 0 metrů nadmořské výšky, ale bylo dost blízko k nule nadmořské výšky, vře voda při zhruba 100 stupních Celsia. Vyšplhejte do 3000 metrů, kde je tlak asi o třetinu menší a voda vám bude vřít při 90. Obráceně se to dá takhle právě využít v tom tlakovém hrnci, takže papiňák vám uvaří jídlo rychleji, protože za vyšší teploty. A je to vlastně vynález, který je z roku 1675, aniž byste si to uvědomovali, máte doma něco, co je více méně starožitnost, i když to má moderní háv. No, ale to bylo důležité z jiného důvodu. Ten papiňák je užitečný a je užitečný u nás doma v kuchyni, ale byl inspirací hlavně pro vynález parního stroje. V roce 1785 zkonstruoval James Watt parní stroj, který byl konečně dostatečně účinný na to, aby ho šlo využít v průmyslovém procesu. Do té doby byly parní stroje dost málo účinné, dali se používat k čerpání vody, nic moc, ale ten Wattův parní stroj šlo použít v pilách, v hamrech, v mlýnech, v neposlední řadě potom k lokomotivám, parníkům. A nenadarmo je s tímto vynálezem spojen pojem průmyslové revoluce, protože revoluce to doopravdy byla. Průmysl nabral obrátky, takové, jaké známe teď, a cestování se velmi, velmi zjednodušilo, protože zrychlilo. No a ten parní stroj pracuje vlastně na základě toho, že teplo můžeme přeměnit na práci. Toho si poprvé všiml Benjamin Thompson, hrabě Rumford. To byl takový britský občan, lojální k Británii, ale žil v Americe v nedobré době, kdy zrovna bojovala o nezávislost, takže po vyhlášení nezávislosti se musel sebrat a utéct zpátky do Evropy. Byl to trochu dobrodruh a oportunista, tak ho osud zavál na císařský dvůr v Mnichově. A jeho přístup k vědě byl takový trochu pragmatický. On si hlavně všímal a zjišťoval, jestli je mu to k něčemu dobré nebo ne. A všimnul si, protože dohlížel na výrobu kanónů, které se vrtaly. A ten vrták byl poháněn koňmi a při tom vrtání se uvolňuje velké množství energie, velké množství tepla, protože to tření, jak si uvolňuje teplo, ty hlavně se museli při tom vrtání chladit vodou, aby nedošlo k požáru. A na základě toho pozorování definoval nebo odhadl sílu, kterou je schopen jeden kůň konat během jedné hodiny, nebo dodat během jedné hodiny. To je ta koňská síla, kterou ještě do dneška popisujeme výkon aut. Tohle ale bylo takové jako víceméně jenom zjištění, které on si někam zapsal. On byl takový, že opravdu jenom spíš se zaměřoval na zlepšováky, vymyslel třeba sporák a vymyslel taky, protože to byl byrokrat, tak vymyslel formulář ve třech kopiích. Tak kdybyste se ptali, odkud to pochází, tak za to může tenhle ten pán a říše německá. Trochu systematičtěji na tuhle práci navázal James Joule, který už se věnoval opravdu vědeckému popisu vztahu tepelných jevů a nějaké síly nebo práce, kterou mohou konat. Měřil třeba tepelné jevy spojené s elektrickým proudem, s činností lopatkové hřídele ve vodě, se stlačováním plynů nebo tlačením plynů úzkými trubičkami, takzvaným škrcením plynů. Škrcení plynů možná taky znáte, kdo jste někdy plnil zapalovač z takové té tlakové nádobky, tak při tom plnění vám namrzne ta tryska. To je proto, že z té nádobky, která má takový jako větší objem, tlačíme ten plyn do poměrně hodně úzké trubičky a při tom tlačení toho plynu do toho úzkého místa ten děj musí jaksi čerpat hodně energie zvenčí, takže on si odebírá teplo zvenčí a zároveň teda je to takový a jeho hodně, takže to tam namrzne a je to hodně endotermický děj. Zajímavé je, že Joule přišel na to, že teplo a práce jsou ekvivalentní formy energie. To je strašně důležité, protože tím se pomaličku blížíme k té první větě termodynamické. A zajímavé je, že stejně jako dneska, tak i v 19. století
se nedalo moc dobře uživit vědou. James Joule byl v první řadě pivovarník a vědu měl jako koníčka. Což neříkám proto, abych vás odradila od toho, abyste dělali vědu, dělejte ji, přestože je špatně placená. A tohle pak teoreticky popsal Hermann von Helmholtz, německý vědec, a už se pomalu dostáváme k té první větě. Nejdřív si definujeme pojem vnitřní energie, to je celková energie systému, který pozorujeme. Systém, jsme si řekli, to je ten systém, který pozorujeme. A nezajímá nás, jaká energie je v něm, jestli tepelná, mechanická, elektrická, to je jedno. Chceme vědět, jaký je její celkový obsah. A ta první věta zaprvé říká, že energie izolovaného systému je konstantní. Vzpomínáte si na ty kostky, které nesmějí dovnitř ani ven, tak pokud odizolujete, dobře si vzpomínáte, pokud dobře odizolujeme systém, řekněme třeba termosku, tak do ní teplo nemůže vejít a nemůže uniknout ven, proto nám v termosce zůstane teplý čaj. A už se dostáváme k matematickému popisu. Ta vnitřní energie, to je to velké U, její změna je rovná součtu práce, to je to dvojité V, kterou ten systém vykonává, nebo kterou na něm vykonáváme, a tepla, které do systému dodáme nebo z něj odebereme. To je ten ekvivalent práce a tepla. Teplo a práci můžeme přetransformovat jedno na druhé. A jak to uděláme? Tomu se dostaneme později, nejdřív ještě vsuvka. Pořád si asi říkáte, že vám není jasné, co to ta energie je. Ono, že to je, nebo teplo, že to je pojem těžký k pochopení, lze ilustrovat i na tom, že i Antoine Lavoisier, který byl hodně velký vizionář a popsal hodně jevů velice správně, považoval teplo za hmotnou substanci a zařadil ho na seznam prvků. Stejně jako světlo. A té teorie se říkalo kalorická teorie, tehdy panovalo přesvědčení, že teplo můžeme do nějakého předmětu vmáčknout a pak ho z něj dostaneme zpátky třeba třením. Ono to bylo do jisté míry opodstatněné, protože Hrabě Rumford si všimnul, že vlastně teplo vzniká třením. Podobně si Humphry Davy všimnul, že když třeme led, nebo když na něj tlačíme, tak že odtává, to vlastně důvod, proč můžeme bruslit. Takže ono to s tím střením nějakým způsobem souviselo. Lavoisier ale zase na druhou stranu přišel na to, že existuje zákon o zachování energie. Nebo aspoň intuitivně to tušil, řekl takovou okřídlenou větu, rien se perd, rien se crée, nic se nestrácí, nic nevzniká. No a tím v podstatě skončil, protože všimněte si toho data 1789. Kdo mi řekne, co se tehdy stalo? Revoluce, francouzská revoluce, která Lavoisiera dostala na gilotinu, byl falešně obviněn z jakéhosi zločinu. Tvrdí se, že zatím stal Marat, protože on byl zastáncem flogistonové teorie a Lavoisier ji popřel. No, dneska už víme, že teplo není hmotná substance. Moderní teorie vlastně říká, že teplo je spojené s kinetickou energií nahodilého pohybu molekul, které do sebe v té hmotě vráží. Čím je vlastně ta hmota teplejší, tím víc do sebe vrážejí a tím mechanickým pohybem uvolňuje víc tepla. No a ještě než půjdeme dál, tak si ještě povíme, že v roce 1803 Joseph Black přišel na to, že každá hmota absorbuje teplo jiným způsobem. A jel se měřit tepelnou kapacitu a zjistil, že, nebo definoval jednotku kalorie, což je teplo, které potřebujeme k ohřátí 1 gram vody o 1 stupeň Celsia. To je hodně zjednodušené, protože i tepelná kapacita závisí na teplotě a tlaku, ale v podstatě nám to něco říká o tom teple, jo, závisí v podstatě na té hmotě a tak trošku vlastně ty moderní teorie potom na to navazují, protože ty molekuly v každé hmotě jsou trochu jiné. Tak a teď se dostáváme jako ještě k tomu, jak to teplo přetransformujeme na pohyb. Docela jednoduché. Já mám tady takovou hračku. Tady je její schéma, říká se jí perpetuum mobile. Já mám teďka tady... Doufám, že to bude fungovat.
už to funguje. Perpetuum mobile můžete zakoupit v každém obchodě v centru města jako suvenýr. Je to skleněná hračka, která je naplněná éterem. Má dvě části. Dolní, nebo zadeček, chcete-li, protože se tomu taky říká ptáček, kejváček. A horní, neboli hlavičku, která má zobáček a ten je pokrytý skleněnou drtí, aby voda, do kterého namáčíme, se v něm dobře držela a mohla se odpařovat. To je pro nás důležité, protože to odpařování té vody z toho zobáčku je vlastně hybnou sílou toho perpetua. To je špatný název, já vám za chvíli vysvětlím proč. Ten éter je velice těkavá látka, strašně snadno se odpařuje, takže kromě toho kapalného skupenství, které v tom ptáčkovi je, je ho tam i poměrně hodně pár. A jak v podstatě namočíme ten zobáček do vody a rozkýváme ho, tak ta voda se z toho zobáčku začne odpařovat. Víte sami, že když si umyjete ruce a začnete s nima takhle mávat, tak se vám ochladí, takže ta hlavička se vůči tomu zadečku ochladí. A jak se ochladí, už jsme si říkali, objem plynu závisí na teplotě, přímo uměrně. Takže ty páry, které jsou v té hlavičce, zmenší objem a nastane podtlak. To, že podtlak je velká síla, už taky víme, viděli jsme ty magdeburské koule, takže ten podtlak nasaje tu kapalinu takhle nahoru, vidíte, už to tam leze a ptáček se převáží. Zase, když se převáží víc, tak se do té trubičky nasaje vzduch, takže se zase to těžiště změní a on se může takhle kývat. No ale udělejme jednu věc. Seberme mu tu vodu, aby nemohl pít. A zdraví. A on se vkývat přestane. Vrátíme se zpátky k tomu slajdu. Tak. Jo, yeah. No. Tak kdyby tam byl alkohol, tak bych se nedivila, ale dobře, tak já ti dám zase napít. V podstatě ta voda v té skleničce je zdrojem tepelné energie, která toho ptáčka pohání. To výparné teplo, které je schované v té vodě, odebírá teplo z té hlavičky. Tím vznikne rozdíl teploty a ptáček se může hýbat. A my ale víme, že práce a teplo, nebo práce a energie jsou ekvivalentní. A když sebereme takovému tepelnému stroji zdroj tepla, tak pracovat přestane. Takže perpetuum mobile prvního druhu, tak se tomu říká, tak by se říkalo stroj, který by pracoval bez přísunu energie, neexistuje. No, dalo by se říci, že první věta nám popisuje už skoro všechno, co je spojené s tepelnými dějí v přírodě a tak. A že už nic dalšího nepotřebujeme, ale co vlastně určuje směr těch dějů? Proč je některý děj samovolný? Proč nám voda zmrzne, když ji dáme na mráz? Proč, když otevřeme ventil mezi dvěma rezervoáry, jeden plný plynu, druhý vyvakuovaný, tak se ten plyn přelévá do toho druhého rezervoáru, než se tlaky vyrovnají? Proč, když ohříváme nějaké těleso na jedné straně, pak toho necháme, tak se to teplo rozleje po celém tom tělese, než se teploty vyrovnají? Proč knížka, která je položená na okraji stolu nevyváženě, tak potom spadne dolů? Proč, když pustíme míček a necháme ho takhle skákat, tak on se zastaví a nikdy samovolně z té země se nezvedne a nezačne skákat a někam výš a výš až do nebe? To na tuhle otázku nám vlastně dává odpověď veličina entropie, to je ten druhý pojem z toho názvu. Ale než se k ní dostaneme, tak si dáme trochu hudby.
proceed in such a way the availability of the remaining energy decreases. In all energy exchanges, if no energy enters or leaves an isolated system, the entropy of our system increases. Energy continuously flows from being concentrated to becoming dispersed, spread out, and wasted and useless. New energy cannot be created, and high-grade energy is being destroyed. An economy based on endless growth is unsustainable. Vložce. Mě inspirovala recenze, kterou jsem si nedávno přečetla na serveru aktuálně.cz, která měla název Muse bojují proti kosmické entropii spektáklem. Kapela Muse, nebo aspoň Matt Bellamy, tvrdí, že se zajímají o vědu a tahle písnička se jmenuje Unsustainable a chtějí v ní upozornit na plýtvání energiemi a vůbec na to, jak se chováme občas macešsky a půjčují si k tomu, jak tedy pojem entropie, tak v podstatě i pojem druhé věty termodynamické, protože celou desku nazvali The Second Law, druhá věta. Jestli to pochopili správně, na to se teďka podíváme, ty apokalyptické vize, které jste viděli v tom klipu, do jisté míry vyplývají z toho, že entropie je vnímána jako míra neuspořádanosti, nebo chcete-li chaosu. A většina lidí vám dá tuhle tu odpověď. Entropie, chaos. V pořádku, ale je to tak, jenom tak, anebo je to i jinak. Vrátíme se k našemu oblíbenému parnímu stroji, který si teďka trochu vysvětlíme, jak vlastně funguje. V parním stroji máme kotel, ve kterém zatápíme. Já vím, že se vám ta muzika líbila, ale zkuste poslouchat. Já vám to když tak pak na konci pustím znovu, kdybyste chtěli. V kotli musíme zatápět, vaříme vodu k vodovaru, vzniká pára, ta se rozpíná, pohybuje nějakým pístem, zároveň odchází do kondenzátoru, kde se ochlazuje na nějakou nižší teplotu, částečně se vrací do kotle, částečně odchází komínem a ten píst vlastně nejdřív pohne se setrvačníkem na jednu stranu, potom ten setrvačník vlátí píst do původní polohy a zase dokola. Je to v podstatě takový cyklický děj. No, když byl parní stroj vynalezen, tak bylo nutné v podstatě pochopit, jak funguje a jak lze zlepšit jeho účinnost.
Existuje nějaký limit pro tu účinnost? Účinnost se počítá jednoduše v podstatě z užitečné práce, kterou je ten stroj schopen konat, a z tepla, které do toho stroje dodáme. To záporné znaménko je tam proto, protože podle znaménkové konvence v termodynamice vykonaná práce je záporná. Ta v podstatě ji ztrácíme. Jakoby. Kdybychom mohli přetransformovat veškeré teplo na práci, tak bychom mohli získat 100% účinnost stroje. Je to možné? No, v podstatě ne, ano. Ano, ne. Ta práce, kterou ten stroj je schopen konat, je daná rozdílem v tom teple, které dodáme do stroje, a teplem, které z něj odvedeme v podstatě v tom studeném zásobníku nebo v tom kondenzátoru. No a tohle to v podstatě nejdřív zjistil Sadi Carnot, který se zabýval takovým idealizovaným cyklem. Carnotův cyklus je dodnes jednou ze základních kapitol učebnic termodynamiky, protože to je geniální zjednodušení tepelného stroje. V podstatě bral hypotetické cykly komprese a expanze plynu a došel k tomu, že účinnost parního stroje nejenom, že nemůže být 100%, ten limit té účinnosti leží ještě níž a je prostě konečný a je daný právě tím, kolik toho tepla dodáme a odvedeme z toho stroje. Napsal o tom pojednání sur la puissance motrice du feu, ohybné síle ohně, a to pojednání, které napsal v roce 1824, okamžitě zapadlo. On totiž nenechal vydat moc velký počet výtisků, velkou reklamu si nedělal, rozdal to mezi přátelé, pak se věnoval něčemu jinému a velmi brzy také zemřel, protože dostal tuberkulózu. Takže to dílko zůstalo někde v propadlišti dějin, jeho další práci, ve které přišel na zákon o zachování energie, vydal jeho bratr Ippolit až dlouho po jeho smrti. Paradoxní je, že vlastně tahle ta práce je mladší než všechny další práce o zákonu zachování energie. Máme první větu, která mluví o zákonu zachování energie, ale ta věta je mladší než druhá věta, ke které právě tohletou prací postupně pracujeme. Naštěstí si jeho práce všimnul Emil Clapeyron, který ji trochu přepracoval, v podstatě z ní odstranil jeho představy o kalorické podstatě tepla. On vlastně, Carnot, si taky ještě pořád myslel, že teplo je hmotná substance. Clapeyron to zpracoval matematicky a díky němu se ta práce dostala do rukou Williama Thomsona a Lorda Kelvina. To je důležitý milník v historii termodynamiky, protože Lord Kelvin zaprvé spočítal, ukázal, že ten vzoreček můžeme přepsat nejenom jako na základě tepla, ale i na základě teploty, takže teplota páry, kterou dodáváme, a teplota toho studeného zásobníku. A na základě této definice vlastně zjistil, že 100% účinný stroj by byl možný, jenom kdyby tahle ta teplota byla nula. Ta nižší. Takže ta nižší ukazuju na tu vyšší, ale ta nižší. Takže na základě tohoto definoval absolutní stupnici teploty, která nezávisí v podstatě na ničem, jenom na tom teple nějakého tepelného cyklu. A nezávisí v podstatě kromě trojného bodu vody už na ničem dalším. Ostatní teplotní stupnice vždycky závisely na tom, že v jaké vztažné body jsme si vybrali. Celziova, ta nejznámější, kterou známe, 0 stupňů bod tání, 100 stupňů bod varu. Obojí je závislé na tlaku, to je jedna věc. Druhá věc, tyhle teploty obvykle měříme pomocí kapalných, nebo tehdy se to měl kapalinových teploměrů rtuťový lihový. Teplotní roztažnost kapalin je závislá na teplotě, takže vlastně ani ty dílky té stupnice nejsou stejné. A ještě navíc každá ta kapalina se s teplotou roztahuje jinak. Takže
v Ypsilonce by se z Amplionu ozval hlas Jiřího Lábuse. A vypněte si ty mobily! Takže on definoval teplotní stupnici, která byla velice, velice jednoduchá, velice vhodná k popisu všech termodynamických vlastností. A ještě se zabýval tím, jestli tedy té 100% účinnosti opravdu můžeme někdy dosáhnout. Už jsem vám vzala iluze, že neexistuje perpetuum mobile prvního druhu. Lord Kelvin dokázal, že neexistuje ani perpetuum mobile druhého druhu. To by byl stroj, který by veškeré dodané teplo přetransformoval na práci. No a celé to vzal potom do ruky německý vědec Rudolf Clausius. Tam nebudu zabíhat moc do podrobností, protože je to hodně rozsáhlá práce. Jediné, co si řekneme, je napsal pojednání über die bewegende Kraft der Wärme, o hybné síle tepla, teď už ne ohně. A uvažoval dva typy dějů, vratný a nevratný. Nevratný děj je v podstatě jakýkoliv děj, který známe. Nevratně nám třeba se nám rozbije sklenička, když s ní třískneme o zem. Vratný děj je taková naše termodynamická berlička. Je to děj, který probíhá natolik pomalu, že stačí velice malá změna v podmínkách, aby se obrátil jeho směr, nebo aby jsme ho otočili. Takže řekněme, že velice pomaličku rozpínáme plyn, opravdu hodně pomalu, téměř nekonečně pomalu. Tak nám bude stačit velice maličká změna tlaku z druhé strany na ten píst, abychom ho o něco málo ten plyn stlačili. No a uvažoval ten Carnotův cyklus a přišel na to, že při vratném ději se teplo dodané do toho cyklu a teplota, za které to uděláme, rovná teplu z toho cyklu odebraného a teplotě, za které to uděláme. Na základě toho definoval, nebo zjistil také, že při každém tom nevratném ději dochází k disipaci energie, to znamená, že pokaždé se ztrácí určitá možnost toho děje konat práci. No a definoval entropii, která je vlastně buď rovná tomuhle tomu poměru tepla a teploty, to je u toho vratného děje, anebo je větší. To znaménko větší než je důležité, protože vlastně přišel na to, že entropie v izolovaném systému samovolného děje stoupá. A řekl takovou elegantní větu, byť německy, die Energie der Welt ist konstant, die Entropie der Welt stebt ein Maximum zu. Energie světa je konstantní, entropie světa spěje k maximum. My jsme si řekli, že vlastně jako izolovaný systém můžeme uvazovat celý vesmír. To je velmi elegantní shrnutí první a druhé věty termodynamické pro toho, kdo je dobře chápe. Pro toho, kdo je chápe trochu hůř, tak to může znamenat takový běžný omyl a právě to, že entropie je pouze mírou neuspořádanosti systému. Protože mnoho samovolných dějů je spojena se vznikem entropie, celkem zjevným vznikem entropie, nebo jaksi jejich nárůstem. Když budeme ohřívat vodu, odpařuje se nám ta pára, tak ta pára je určitě neuspořádanější stav než ta kapalina. No ale co uděláme s tím, když dáme misku s vodou na mráz a ta voda nám v té misce zmrzne? V té misce ta entropie zcela zjevně klesla, protože jsme šli od neuspořádaného stavu, to je ta kapalná voda, k uspořádanému stavu, to je krystalický led. Tak co s tím? Zná někdo odpověď? Nebo napadne někoho, jak to vlastně je? Tip je v tom, že právě musíme používat tu druhou část té definice, izolovaný systém. To ta miska určitě není. Ta miska není izolovaná proti tomu mrazu, pokud tam nedáte zrovna termohrnek a nezavřete ho ještě ze zhora, jo, aby byl opravdu zavřený. Takže vlastně my jako systém považujeme misku a to je její okolí. Do toho okolí se odebere nějaké teplo z té misky, voda tam zmrzne a ta entropie naroste v tom okolí, ne v té misce. Takže vlastně se dostáváme k tomu, že entropie je sice mírou chaosu do jisté míry, ale je to hlavně veličina, která nám určuje, kterým směrem se daný děj vydá za daných podmínek. Ještě nikdy se nestalo, že by voda zmrzla při ohřívání. Pokud se to někomu z vás povede, tak dostanete Nobelovu cenu, ale nevěřím tomu. Takže energie je v podstatě takovou tou šipkou času a v zásadě i ten chaos
s tím až tak úplně nesouvisí, protože třeba Ilja Prigožin, to byl slavný vědec, který se zabýval disipací energie, disipativními ději, ukázal, že existují děje, které v podstatě jsou silně entropické, ale přitom vedou k uspořádání. To jsou takové oscilační reakce a tak. A o tom by byla celá dlouhá přednáška. Muse to vidí docela v podstatě správně v té písničce, protože oni říkají, že ten technologický pokrok náš má nějaký limit. My máme nějaké omezené zdroje energie a dost s nimi plýtváme. A entropie toho světa narůstá. A když budeme plýtvat těmi energetickými zdroji, tak bude narůstat rychleji, než bychom si přáli. Takže v zásadě to jejich varování je docela správné. No, teď přeskočíme jedno dlouhé historické období a velkou kapitolu termodynamiky, spojenou s Josiah Willardem Gibbsem, který spojil formulace první a druhé věty a odvodil veličiny, které nám umožní popsat v podstatě jakýkoliv děj spojený s výměnou tepla. Ale to by bylo opravdu na jednu další přednášku. A dostaneme se k poslední větě termodynamické. To je třetí věta. Ta je jedna z nejkontroverznějších, protože má mnoho formulací a každá je z jakého pohledu správná, z nějakého pohledu chybná. Ta nejslavnější říká, že entropie ideálního krystalu při 0 stupňů Kelvina je 0 joulů na Kelvin. Také potom v podstatě odvodil, že k té absolutní nule se nemůžeme dostat v konečných krocích. My se jí můžeme přiblížit, nedávno jsem četla, myslím, že se někde přiblížili k absolutní teplotě na tisíciny stupňů Kelvina. To je skoro tam, ale ještě v žádném případě to k té nule nedojde. Takže teď si asi říkáte, k čemu je to všechno dobré a co nám z toho plyne. Začnu těmi praktickými aplikacemi. Tepelné děje jsou součástí našeho života. Potřebujeme správně popsat tepelné stroje, motory, tepelná čerpadla, která používáte doma někteří k ohřevu vašich radiátorů, ledniček. To je vlastně obrácené tepelné čerpadlo, odčerpává teplo zevnitř té ledničky a vydává ho ven. Sáhněte si zezadu na ledničko a zjistíte, že to vlastně trošku topí. Proto by lednička měla být v místnosti, kde je nízká teplota, protože čím nižší bude ta teplota okolí, tím efektivněji ona bude pracovat. Termodynamika nebo vůbec všechny poznatky vyplývající z věd termodynamických nám umožňují dělat energetické bilance v podstatě jakýchkoliv dějů, chemických reakcí, separačních dějů. Destilace, to je takový hezký příklad. Ta nám umožní vyrobit slivovici, ale taky nám umožní krakovat ropu. A když to chceme dělat efektivně, tak musíme vědět, jaké teplo do toho dodat a jaké odebrat a jak to nastavit, aby to probíhalo dobře. Tepelnou pohodu v místnosti ideálně by měl nastavit nějaký technik, který tomu rozumí a nastavit ty topidla tak, aby vám bylo příjemně. No ale hlavně, termodynamické věty jsou fundamentálními přírodními zákony, které nelze zpochybnit, které v podstatě vedou všechny děje na naší planetě. Možná znáte britský seriál Podpukáři. Tihle sympatiáci vám hned v prvním díle vysvětlí, na jakém principu operují. Říkají, poctivý ho neokradeš, to se nedělá. A aktivně vyhledávají jedince, kteří chtějí za nic něco a oni jim za něco nedají nic. To funguje, protože jde o lidi a lidi se oblafnout dají, ale termodynamika se oblafnout nedá. Takže si to shrňme. První věta. Nemůžete získat něco za nic. To nejlepší, v co můžete doufat, je, že celý svůj vklad získáte zpátky. Druhá věta. 100% výtěžek je možný pouze z absolutní nuly. Ten vklad získáte zpět, jenom pokud se vám podaří ty děje ochladit na absolutní nulu. Třetí věta. Absolutní nuly nelze dosáhnout. Svůj vklad nikdy nedostanete celý zpátky. A pochyby o tomto nejsou povoleny. Otec kvantové fyziky Max Planck napsal
v roce 1931 v dopisy příteli. Udělal jsem to ze zoufalství. 6 let jsem se mořil s teorií černého tělesa. Věděl jsem, že jde o problém zásadního významu a znal jsem i odpověď na něj. Musel jsem ale za každou cenu nalézt vysvětlení, které nepopírá dvě termodynamické věty. Tím vysvětlením byla definice kvanta energie a to stálo na počátku celé velké významné éry fyziky, ale to už je taky jiný příběh. Na závěr mi dovolte ještě jeden exkurs do nedávné historie. V červnu roku 89 vydala Charta 77 petici několik vět. Nešlo v ní o termodynamiku, šlo v ní o propuštění politických vězňů a o dodržování lidských práv. A tehdy ji podepsalo pár lidí a ti lidi za to byli poměrně dost popotahováni režimem. Někteří byli i zatčeni. No a v této situaci se v říjnu toho roku konal docela významný chemicko-inženýrský kongres CHISA v Štrbském plese, kde se našla skupinka nadšenců, kteří vydávali takový informační bulletin CHISA zvěsti. Tam publikovali důležité informace o konferenci, ale zároveň taky humorné příspěvky, různé vtipy, protože vědci nejsou jenom seriózní badatelé, ale jsou to i lidé se smyslem pro humor. No a na konci té konference za nimi přišla kolegyně inženýrka Malijevská a vsadila se, že ji neotisknou následující dementy. Není pravda, že bude zrušena výuka termodynamiky, protože několik věd, na kterých se zakládá, jsou nultá, první, druhá a třetí věta termodynamická. Vědci jsou seriózní badatelé a mají smysl pro humor zároveň, ale taky jsou to jenom lidé a v této situaci se celá obyčejně a lidsky báli. Takže paní inženýrka svoji sázku vyhrála. Tuto dementi opravdu neotiskli. Za pár týdnů přišel 17. listopad a ukázalo se, že strach je většinou dobré překonat. Takže se ničeho nebojte a termodynamiky doufám po téhle přednášce už taky ne. Já vám děkuji za pozornost. No a teď, pokud byste měli nějaké otázky k této přednášce, pokud vám něco není jasné, nebo chcete něco dovysvětlit, tak máte možnost. Já jsem se chtěl zeptat ohledně té absolutní nuly, proč ji nelze dosáhnout? Nebo jak to jako je podložený? To je právě ta otázka, která vyplývá z té kontroverze třetí věty termodynamické. Ono se zjistilo, že to nejde, ale proč, to se pořádně ani neví. Jo? Ono vlastně je to spojeno s tou disipací energie, jo? Tím, že v podstatě pokaždý ztrácíme nějakou schopnost v podstatě to teplo nám nějak uniká a ztrácíme schopnost konat práci. No a tu práci vykonáváme tím, že se snažíme chladit a chladit a chladit. Tak se k té nule nemůžeme dostat, protože vždycky nám nějaký kousínek toho tepla a té schopnosti konat práci unikne a jdeme v podstatě do nekonečna. Jo, já nevím, jak jste na tom s matematikou, ale asymptotické blížení se nekonečnu asi znáte. Ano, děkuju. Tak někdo další ještě? Jo. Je možné definovat jednotku entropie? No, jednotka entropie je joule na Kelvin. To vyplývá z té definice, že jo? Q na T. Tak. Ještě někdo? Jo. Tamhle se někdo hlásil? Pán ve žlutém tričku? Tak ne. Ne? Jinak pokud vás zajímá cokoliv z toho, co jsem tady říkala, nebo pokud jste byli na předchozích přednáškách, ve čtvrtek začínají u nás na Ústavu chemických procesů Dny otevřených dveří, tam toho uvidíte ještě mnohem více, nejenom termodynamiku, ale i další chemii, protože my jsme hodně rozmanitý ústav. A tamhle dotaz. Dny otevřených dveří. Dobrý den. Ano? Já se ještě zeptám, zase k té nule absolutní,
jestli to je platný jako všeobecně ve vesmíru, nebo protože třeba na Merkuru, na odvrácené straně Merkuru jsou tak nízké teploty, nevím, jestli teda to není nižší než tato absolutní nula. Nemůžou být nižší než absolutní nula. Kvantoví fyzici a kvantoví chemici vám řeknou, že záporných absolutních teplot lze dosáhnout. Ale tam se jedná opravdu o částice a ne o normální hmotu. Jo? Takže ta záporná teplota je dosažitelná na základě různých změn spinů a je to víceméně taková jako záležitost kvantové fyziky. Ale v reálu tady nikdy nenaměříme zápornou absolutní teplotu. Děkuji.